zastavil mě policajt, když do Prahy jsem autem jel. Tam se jsou skinheadi, že to nikdy neviděl. Tak jsem mu to rozvěděl. Lidi, dnešní speciální video, ne stream, je rozhovor mezi mnou a Vláďou Červeným. Předpokládám, že spoustu z vás nebude vědět, kdo je Vláďa, a možná někdo jsem já. Takže abych to představil, Vláďa tady na začátku 90. let pomáhal rozšířit fenomén skinheadů proti rasismu a později takzvaných tradičních nebo nepolitických skinheadů, dejme tomu. A já jsem samozřejmě stál vždycky na té druhé straně barikády. Díky. Lemon. Brzničku. Tak stylovka, ne, tyhle. Super. Na zdraví. Dar. Tak jak to je, si to představuji? Strašně než do dvou extrémů. Jeden extrém je, ty vole, to je láska, na ty vole, kamaráde vole, chceš banán, Jamajka, ty vole. Na vole, dej si, To jsi připravil na Jamajka, ale hovno. Přišel ale 80. rok, ne, 77. rok, dejme tomu, 78. rok, jo. No, okay. Ale v tu dobu vlastně strašně pankáčů, vole, prostě prudilo, ty vole, stejně jako si Vishu, Sinks, Jindy, Benchies, hajlovali, nosili svastiky, ty vole, dělali to Remounts, dělali to i Angeling a Upstarts v finále. A hajlovali, otravovali tím veřejnost, chtěli srát prostě, vole, tu společnost. Provokace. Ale, když to vemem kolem a kolem, podívej se na Screwdriver. Punková kapela, začali nadávat Stuartovi, že prostě je nácek, vole, protože prostě má příliš bílý publikum, ty vole, a mají texty proti drogám, ty vole, že to jsou tamhle buraní ze severu, ty vole, z Blackpoolu. A jo, by to asi ani nenapadlo, ale on se kvůli tomu, že ho právě ty média napadaly, tak se o to začal zajímat. A ano, on prostě zjistil, že má stejný názory, mentalitu jako prostě Národní fronta. A potom znovu udělání toho Screwdriver, ty vole, tak už to jel jakoby na ostro. White Power, Blatenhanger, tyhle ty věci. Tohle ta nová, ta druhá vlna v těch 70. Shodneme se aspoň na tom, že teda většina z nich byli prostě vpravo, že to byli rasisti? Hele, shodneme se na tom, že v 80. letech v Evropě... V Anglii, bavíme se. Dobře, když se bavíme v 80. letech, ano, většina skinheadů v té době byli rasisti. Slyšíte, co říká, no? Je to tak, tohle je skinolog, znalec skinů, asi není větší znalec skinheadů. Takže tak to máte potvrzený. Aha. To je zabiják, ty vole, teď jsem viděl ty skinheady. Taky jsem se jich bál, no. Teď jsem viděl ty skinheady, ty vole, v těch pařížských katakombách, ne, Evil Skins, ty svastiky a to. A ty říkal jsem si, ty vole, no to je hnus. Hlavně i to není tady, ty vole, já chci žít normálně. Přesně, normálně jsem se bál, vole, a vyprávěli strašný nesmysly, ty vole, jo. Že skinheady vznikly v NDR, ty vole, a jo, že první skinheady byly z Wehrmachtu, ty vole. A takovýhle hovna, ty vole, prosím. Ale člověk tomu věřil, protože neměl jiný informace. Ale věřil, já si pamatuju, ale to byla doba, když jsme jeli metrem. A normálně ty vole mámy dětem zacpát, takhle vole schovávali oči, říká. Mami, co to je? A ty pankáči, nedívej se, normálně takhle dělali ty děti úplně, ale fakt to byl masakr, ty vole. To jsou aspoň jako moje vzpomínky lokální, no, ty vole. Tak to byly vlastně součástí těch part, těch skinheadů. A byli všichni dohromady, takže se viděl lidi v maskáčích dohromady s lidma v bombrech, ty vole, a když teda neměli bombry, tak aspoň zkoušeli nějaký zelený bundy, viď, ty vole. Jasně. A všude měli český lvy, ty vole, a to všechno, to tady bylo. To si prostě v Praze potkával, ty vole, každý den. Nešlo je nepotkat. Aha. Jo, jestliže se pohyboval v centru, tak nešlo je nepotkat. Jasně. Pak přišel Můstek, ne, tam se scházeli skinheadi. ČKDčko přišlo pak v tom 90. ČKD v 90. roce, a Kačerov, no, samozřejmě. Ale v těch míst bylo strašně moc, jako záleží, kde se pohyboval, ale je pravda, píšu to i v botách. A znovu to zdůrazním, že v roce 90 až 91 byla totální skinhead mánie a skinheady si viděl úplně všude, protože jich fakt byly v Praze tisíce.
nejsem žádný blázen, nejsem pacient. To jste pěkně napomil, já jsem prezident. Holky, kluci, občané, všichni dokola budou nosit hlavičky pěkně dohola.